Tak který ty vlastně jsi? Zoltán Goldberger? Nebo Zoltán Toman? Nebo Zdeněk Toman? Zoltáne, už mi nikdy neříkej. Jmenuji se Zdeněk. Šéf zahraniční rozvědky československý v roce 45 až 48. Postava, která z historie Steno! Není příliš veřejně známá. Řídit tajnou službu. Kolik myslíš, že by to tak mohlo hodit? 200 tisíc pro mě, 200 tisíc pro tebe. O zbytek dáme straně. Gottwald to kryje. Ale pokud bys šla mu vedle, tak strana o ničem neví, Zoltáne. O postavě jsem se dozvěděl každým dnem a každou tou scénou vždycky něco dalšího, jako když by člověk stáhnul z cibule další šlupičku. I can destroy you. So one more time. Do you understand? I understand. Díky téhle postavě jsem zjistil, že mám jisté temné kouty duše, o kterých jsem v podstatě netušil. I'm a kind man. A jsem rád, že vyplavali na povrch díky této roli vlastně jenom pro ten příběh. If nothing else, doctor, I gave you the chance to be a better person.